No, tak scénář jsem psal ještě se dvouma dalšíma spolužákama. Řekli jsme si, hele, chceme natočit něco, co asi bude třeba trochu nějaký vážný, co bychom teoreticky mohli točit. A mohlo by to být nějaký takový třeba trochu ponurejší, vážnější téma. A pak se to nějak koby napsalo. Celá 13 věcí po druhý. Set. Akce! A my chceme vlastně tím rotem ukázat to, že lidi jsou strašně ovlivnitelní a celý ten film je prostě jeden velký fake o tom, že my neukazujeme tu reálnou skutečnost, ale jenom ten pohled. Není důvod k násilí, určitě všechno nějak rozumně vyřeší. Ty se na to neser! Ta režie na place mě bavila s hercem, jako bavit se s tím hercem, říct mu, co chceme, aby udělal, jeho zpětná vazba, a byl to jako víceméně můj první zkušenost s nějakým takovým lepším hercem, který jako fakt věděl, co a jak zahrát, a bylo to prostě fajn. Tak vlastně jsem profesionální herec už 16 let, hrál jsem v Německu, v Berlíně, v Remách, jako já jsem vlastně podpustně, tyjo, to bude snad dobře teďka, si myslím. Já jako vlastně jsem jako to dosáhl relativně dost, jsem vlastně rád, že jsem tuhle nabídku podchytil, protože já vlastně taky i vyučuju mladý adepty herectví. Co je na 10? Záběr. A jak to hraješ? Jakou postavu hraješ? A co robíš při tom natáčení? Co děláš? Taky nevím. Nevím ani, o čem to je. Z kameramanské stránky je to asi hodně o tom zážitku toho jakoby vlastního člověka a hlavně jak na něj vlastně jako nazírají ty lidi a jak je vnímaný z toho okolí. Je to takový hodně všechno rozklapaný, rozhajbaný, není to moc stabilní nic, protože je to prostě takový jako hodně pocitový. Takže tohle to bylo ten asi hlavní důvod. Vybrali jsme si to jako fakt strašně složitý a hodně to bylo jako na tom znát, že prostě nás tlačil strašně čas a dost věcí, které by potřebovaly prostě daleko větší péči a čas, tak musely být prostě skrečnutý a to je pak jako blbý, no, protože člověk pak bojuje jednak jako s nějakým vlastním perfekcionismem a to, že se musí hodně jakoby to hodně uskromňovat a jak já hlavně fotím, tak jsem zvyklý si všechno dělat jako perfektně, super. Víš? A méně než šikmo. Jsem měl furt za zárama tam bláničku a tam. Už tam mělo být natočený, už tam mělo být natočený, jo, Aničko? Asi zabiju kameramana s režisérem. Zvukařka mi tu umírá, stříhačka už spí. Tak ten nejzlejší člověk ve štábu jsem asi já, že jo? Protože jsem pořád všechny s něčím otravovala, že po nich něco potřebuju. Co stíháme? Jsme tak asi den pozadu. Nevím, jestli se tomu dá té mojí pozici říkat produkční, ale jsem hlavně jako člověk, co schání jídlo, herce, co dělá zahradníka, instalatéra. To je jak Ukrajinci na stavbě, tyvo. Největší prdel byla, když jsme točili přijet z vlaku. Teď prostě přijíždí vlak, spěcháme, chceme natočit ten záběr, protože tam jezdí tři vlaky za hodinu. A tak Jirka se tam postavil, přijel vlak těsně, vyšel z toho týpek, který se držel za obě dvě zábradlí, sešel dolů a začal tam kličkovat, protože víc popilýho člověka jsme fakt neviděli. A těsně před kamerou prohlásil. Žávě to bylo. Vlastně jsme měli 5 dní a plus jeden dotáčkový den, protože jsme prostě hnedka první den jsme tam měli logisticky trošku špatně vymyšlený a to bylo z toho důvodu, že tam byla prostě ta nejtěžší scéna v té hospodě. Ale pít opravdu nebudu. Jsme chtěli udělat přeskočení přes osu, což jako ve finále nám kvůli časovým presu úplně nevyšlo. A asi tu bych chtěl rozhodně celou přetočit, protože je to nejsložitější scéna na tom celém. Třeba jako chatu jsme sehnali úplnou náhodou, protože jsme šli lesem a najednou tam prostě, nebo Lucka šla lesem a prostě tam našla takovouhle super chatu a klukům se líbila, tak jsme jako řekli, tak jo, tak budeme jezdit prostě někam za Berou, kde je prostě nějaká chata.
Tak od Rohousova Chajdar, ta je roztomilá. To jsou ty smrky, tam jak to je vidět, co tam ten člověk kdysi chtěl dělat na tom místě, kde tam co sázel, a teďka to podléhá tomu rozkladu. Tak mě hodně bavila ta roční scéna, protože to bylo fakt jako super, sice teda tomu předcházely dost jako komplikace a pršelo, bylo fakt jako vlastně zima, ale bylo to fajn a tam to bylo super, no, protože to bylo prostě úplně něco, jakoby člověk si vyzkoušel úplně něco jiného, co vlastně nikdy jako předtím netočil, ale ve výsledku mě to docela bavilo, no, protože to bylo jako docela zajímavý efekt a pak už to bylo takový, že člověk ani moc neměl čas dávat věci na rig, na stativ, tak jsem prostě tu kameru držel v ruce, byl tam někde v křoví a prostě to je hodně na freestyle, no, takže...